Na naše nákupy do Globusu jsme se vydali nakoupit všechny Švejkovy suroviny, které, jak poslušně nahlásil, budeme při našem vaření rozhodně potřebovat. Nuže tedy, začínáme. Hladká mouka, kypřící prášek, mléko, 2 deci budou stačit. 2 vejce, héra, 5 lík vypeckovaných černých oliv a nakonec to hlavní, škvarky, aspoň 2 hrsti. No a je nakoupeno. Poslušně hlásím, jde se vařit. Dobrý den, milí diváci. Sledujete pořád Dobrou chuť. I dnes jsme si pro vás přichystali velmi zajímavého hosta. Můžeme vám prozradit, že jako minule to bude skvělý, dobrý voják Švejk. A wacht, marschieren, marsch! Poslušej, já jsem frau Markéta, že jsem opět zde. A že jsem ten Švejk, prohraný panem Feldkurátem v kartách. A tak jsem tady zase a budeme vařit. Dnes to bude co? Nebude to rovná na ohejbák, to už jsme měli. Tentokrát to budou škvarkové placky arcidevody Františka Ferdinanda de Este. Představíte nám ty jednotlivé ingredience? Z čeho se ten zajímavý recept skládá? No, tak škvarkové placky musí mít mouku. No, tak 0,5 kg hladký mouky. Pak škvarky, to dá rozum. 2 hrstě nadrobno. Pak tomu vajíčka 2 rozbitý celý, jako to se tam hodí, bez kořátek. Kypřící prášek, 1 pytlík na tohle množství úplně stačí. No, pak máme sůl, to tam dáme taky, heru. No a když je zelí, kysaný, nejlepší skřimic. No a to je všechno, ne? Tak to můžeme matlat dohromady. Tady z těch oliv udělala takový malinký olivky, to znamená, také řízla na půl, zase na půl a pak zase na půl. Začátek je tady ta mouka. Hladká, může to být z jiný mouky, ale hladká je lepší, ono se to lepší matlá potom. Do toho dáme 2 vejce. Šup. 2. vejce. Tak, vezmeme si heru, rozkrojíme to na malý kousky. A teď to tam takhle, teď nám to upadlo, teď to tam takhle pěkně dáme. Olivky jste výborně nakrájo. Ona je hrozně šikovná, poslechně. A teď přichází ta ingredience, která je nejdůležitější, to jsou ty škvarkové placky. No a teďka to tam takhle namatláme. Jo? Dáme tam trochu zelí, musí se vysušit. Tak tam dáme olivy. Všechno se to takhle namatlá. A pozor, mlíko. Mlíko nejlepší od krávy. Pozor, co je důležité, kypřící prášek. A soli, 1 lžíce. No to hodně žere soli. Taková vrchovatá. A teď to potřebujeme pustit. No, takže to pojistíme, tak to tam namatláme, jo. A tady z začátku pomalu. Vyndáme plech. A teď tím poradím, jo. Tohle víš, byla pryč, tohle už nepotřebujeme. A teďka takovýhle kuličky uděláme. Takhle veliký. Jo. Také to zmačkneme. Mm-hmm. Jo, dáme to pěkně jedno vedle druhý. Nejdůležitější věc potom udělat na tom mřížku. Tak, mřížka. Mm. Arcivevody Ferdinanda. Tak, dala to tam pěkně. No a na takových 20 minut. Ani dnes nesmíme zapomenout na naší oblíbenou soutěž. Zasílejte vaše recepty na adresu soutěj@euronovagroup.com, protože můžete vyhrát skvělé ceny. A jaké že to jsou? Tak jako vždy můžete vyhrát báječný vysavač a k tomu si můžete ještě sami přijít vyzkoušet sen do Miele Studio Plzeň, kde právě stojíme vařit na vlastní kůži. Takže neváhejte a posílejte, protože ten nejlepší recept právě tyhle báječné ceny vyhraje. A teďka to zkusíme, jestli to není náhodou hotový. Tak, pozor, já myslím, že za 3 minutky to už bude richtig. Když to bude ze spoda růžový, tak je to ono. Tak to odebřem, koukli na to, ze spodu je to růžový, je to hotový. No, tak to vypnem a tohle dáme pryč, jdeme tohle, šup,
vyndáme to. Takhle to tam dáme. Ono to vychladne. A pak to bude úplně nejlepší. Teď už to můžeme dát přes, poněž už by se to nemělo předlit. Je růžová, to je ze spoda, to je přesně ono. Tyhle ty úžasné placečky, který jednoduchý recept, ale velmi chutný, nám, milí diváci, dneska připravil plzeňský vynikající herec Přemysl Kubišta. Musíme odhalit jeho pravou identitu. Jinak samozřejmě je to momentálně nejpopulárnější český švejk v zemích koruny české. A dáme si, ťukneme si. A dobrou chuť.